Zdravím vás, přátelé. Nejen lidé sní o šťastné rodině a útulném domově. Psi, kteří nikdy neměli domov, nebo je jejich majitelé z něj vyhodili, se potulují poblíž městských supermarketů a prosebně koukají do tváří lidí vstupujících a vystupujících z budov. Jako kdyby svým pohledem říkali: vezměte mě někdo dovnitř, budu hodný. Většina těchto psů je bohužel odsouzena zůstat na ulici až do konce života. I když se takový pejsek dostane do útulku, jeho problémy tím vůbec nemusí skončit. Jednoho dne mladá dívka jménem Roberta se svým přítelem navštívila útulek. Vždy snila o dobrmanovi, ale žádný takový pes tam nebyl. Mladí lidé byli zklamaní, ale rozhodli se podívat i na jiná zvířata. Dobrovolníci jim nabídli dospělé psy a štěňata. Roberta a její snoubenec se rozhodli, že se nejprve podívají na štěňata. Čekali, až se jich ujme jeden ze zaměstnanců, který je vezme ke zvířatům. Do místnosti vstoupila žena středního věku. Nevypadala, že by byla nadšená ze své práce a tvářila se velmi otráveně. Mrzutě prohlásila, že žádná štěňata nemají a že všichni dospělí psi se do domácnosti nehodí. Snad nechcete říct, že adoptujete voříška, pronesla skepticky. Pár trval na tom, aby jim přece jen ukázala dospělé psy. Byli odhodláni zachránit alespoň jednoho před takovým personálem. Když dívka a její snoubenec přišli ke klecím, bylo jim všech zvířat neuvěřitelně líto. Téměř všichni psi štěkali a snažili se upoutat na sebe pozornost. Roberta si však všimla jen jednoho pejska. Seděl tiše s čumákem skloněným k zemi. Dívka přistoupila blíž ke kleci a pomalu se dotkla mříže rukou. Pes zareagoval okamžitě, olízl jí prsty a pak se snažil prostrčit čumák mezerou mezi dveřmi a podlahou, aby ho dívka mohla pohladit. Jakmile se Roberta podívala do smutných psích očí, plných bolestí a utrpení, věděla, že to je její pes. Ale mrzutá pracovnice útulku se najednou znovu ozvala. Dáváte tomu psovi naději. Odejděte, nebo ho hned odveďte. Dívka a její přítel u sebe neměli ani vodítko, ani obojek. Přišli se jen podívat. A také jim došlo, že budou muset promyslet, jak zařídí bydlení pro nového člena rodiny. Doma už totiž měli kočku a dalšího psa. Nakonec se jim podařilo dohodnout na krátkém odkladu. Další den se vydali do obchodu s potřebami pro zvířata, aby nakoupili vše potřebné. A hned poté spěchali do útulku pro pejska. Když pes dívku znovu uviděl, štěkal radostí. Začal skákat, vrtět ocasem a všemožně projevovat nadšení tak intenzivně, že musel počkat venku, zatímco noví majitelé vyřizovali nezbytné papíry. Nyní žije pes u Roberty. Jmenuje se Arnold. Vděčný pes se ukázal být milým, poslušným a velmi láskyplným mazlíčkem. Překvapil znalostí základních povelů a tím, že skvěle vychází se všemi členy domácnosti. Jsme moc rádi, že jsme adoptovali tohoto pejska z útulku. Svěřuje se dívka. Nejdůležitější však je, že starosti a trápení zvířete skončily. Teď je šťastné. Přátelé, to je pro dnešek vše. Dejte like a přihlaste se k odběru kanálu. Brzy na viděnou.